Bráško, založili jsme nový kanál, kde najdeš ty nejlepší momenty z mých streamů. Pokud se bude content líbit, pošli tam suba výšek. Díky. L. Ahoj, já jsem Xero, vítám vás u dalšího videa a v dnešním videu, tady to video bude takový trošku delší, podíváme se na dva docela dost dlouhý replay, skoro sedmiminutový budou oba. A budou z rankedů a tady to videjko bude tak jako popovídání o tom, o, rady někoho, kdo tenhle ten měsíc opravdu jako každý den grindí, grindí rankedy, jak vlastně vyhrávat rankedy a jak si co nej, nejlíp udržet vaše bodíky. Je v podstatě jedno na jakýmkoliv elu, tohle to budou takový jako naprosto základní a obecně použitelné rady typy a tak. Takže jdeme na to. Návleky na prsty, se kterými sám hraju a další příslušenství pro mobilní zařízení najdeš na mém e-shopu touchgear.cz pokud mě navíc tady na kanále podporeš formou členství, můžeš využít speciální slevu. Touchgear.cz První český e-shop specializovaný na příslušenství pro mobilní hráče. Oba ty replay s Sheridanem. Je to proto, že Sheridan má ohromně velký potenciál na právě dělání toho, co potřebujete v rankedech. Já bych úplně ještě na začátek vysvětlil, Uh, nebo takhle. DGčko předělávalo systém rankedů uh, pár pečů zpátky a předělali ten systém tak, že nyní, pokud jste nejlepší z vašeho týmu, ať už na damage, a nebo ono se to počítá podle, podle pravděpodobně zkušeností, které nejsou vidět v té tabulce defaultní, ale uh, buď největší damage, anebo nejvíc killů tak ten jeden z toho proherního týmu jde do plusu. A já bych jsem teďka rád tady něco uh, vysvětlil je to něco, na co jsem přišel tady tu season. A je to opravdu pravda. Vy, pokud uh, řekněme, že tohle to je. Tady prostě bude vyhraný ranket, a tady bude prohraný ranket. Vy, pokud uh, vyhrajete, a budete jakoby nejlepší z týmu, budete první z týmu, tak dostanete určitý počet bodů. Ale pokud prohrajete a budete první z týmu, tak v 90% případů dostanete víc bodů, než, než prostě v tom výherním týmu. Tudíž. A tudíž jako teorie je taková, že pokud chcete farmit jenom bodíky, tak se vám nejvíc vyplatí prohrávat, pokud vždycky budete první uh, jakoby z té tabulky takhle se dá nafarmit nejvíc bodů, samozřejmě realita je taková, že takhle asi jako někdo hrát úplně nechce, taky to jako nikdy nejde, Rankery jsou rankery jsou, často bývají jako jednostraný jak třeba pro váš tým uh, tak i pro enemy tým, tím pádem výhry tam jsou a tady ty typy nebo tady to o čem se budeme povídat uh, tady v tomto videjku by vám mělo prostě zachránit hrozně moc bodů. Obě ty, oba ty budou teda s Sheridanem, ty rady se dají obecně využít na všechny klasy, ale jak, jak říkám, Sheridan má obrovský potenciál do rankedů. A možná to je trošku subjektivní názor, protože já jsem jako light hráč, já hraju hodně, hodně lighty, ale myslím si, že jakože... taky možná zkusíte po tomhleto videjku Sheridana. Mám tady teda dva replaye s Sheridanem, jedna bitva na kaněnu, druhá na slepý kolej, oba ty replaye jsou hodně dlouhý. Přemýšlím, kterým začneme, začneme pravděpodobně, začneme tou slepou kolej. A tohle je teda z Jaríska, tohle to je z Jaríska, Elo, toho replaye, nechci kecat, nevím kolik jsem tam měl, Elo 6100, 6200, něco takového to může být. Klasický, klasický high elo ranket, to znamená na každém, v na každý prostě v každém týmu je nějaký super unikum, to tu jako by je opět běžně. A zrovna Slepá kolej je jako velmi, velmi dobrá mapa pro to, abyste, abyste dělali, tak, nebo jinak, teďka si řekneme, já nějak jako nevím úplně, jak to uvíst úplně přesně protože bych vám to chtěl říct hrozně moc a zároveň nechci, aby to video mělo prostě tři hodiny. A vy nejvíc, dobře, vezmeme to úplně polopaticky, nejvíc uh, bodů dostáváte za kily, to znamená vždycky chcete sbírat kily. Je fajn se v rankerech naučit prostě vyžírat kily. Pokud máte Sheridana, najedete na tank, který má 500 HP, který má třeba 900 HP, vidíte, že s váma jede třeba LTčko, necháte to LT nastřílet ten tank a vy, vy prostě vyžíráte kily. Kily jsou extrémně důležitý. Můžete mít o 2000 damage míň než někdo jiný a mít 3 kily, s tím, že on nemá žádný, a jste v plusu. Kily se počítají za úplně nejvíc. Pak samozřejmě damage, pak samozřejmě asistovaný damage, ale kily jsou extrémně hrozně moc důležitý. Pravděpodobně úplně to nejdůležitější v těch rankerech, prostě potřebujete dávat kily. Právě protože dávají nejvíc expů a Uh, to vám potom pomůže být první v tabulce, i pokud prohráte. Tady uh, začátek té bitvy bude z mojí strany špatný, já jsem... no, špatný. On tady ten pík dokáže někdy moc pěkně vít. Bohužel, to STBčko, prostě tady bylo trošičku dřív, já jsem mu nestil dát tu ránu, ale jejich Leopard, uh, samozřejmě Super unikum z Loki, takže uh, tady byl na mě připravený, takže jsem dostal trest. A... Pokud se nepletu, tak teďka si nabiju a jelikož tady vidím support, tak si píknu, ale uh, já dostanu od uh, toho lokáče trest znovu. Takže úplně zbytečně ztracených teďka 700 HPček na začátku. A já jsem si řekl, že OK, dobře, když už jsem ztratil uh, HPčka, tak prostě potřebuju nějak aspoň nějaký kill nebo něco. Potřebuju v té bitvě konečně něco mít. Vidím tady STBčko, vidím, že se mi otáčí, já si čekám na to Hčko, dávám tady ránu. Uh, tady jsem si mohl, mohl jsem si nechat uh, to LT, uh, to STVčko nastřelit tím LTčkem, ale já jsem chtěl proměnit to Hčko, kdyby se otočil, musel bych střílet CR, jako nedej bože, bych mohl bouncnout. Uh, všichni víme, je nějaký Mirek docela slaný tady, uh, všichni víme, jak Sheridan dokáže hrozně moc trolit, uh, těch 700 damage je jako hodně dobrý, uh, to se samozřejmě počítá. Vidím tamhle LTčko, který obehrává naši horenu, tak říkal jsem si, že by hory na možná třeba pomoct. Naštěstí to třeba nebylo a my už tady začínáme vyhrávat od dva, od dva tanky, ale vidíme, že enemy, heviny, začaly prostě pušovat. Pušli do nich, umírá nám joch. Mířím tady hečko na kran, na tohle by mohlo být hrozně juicy. Ale dělo s na prostě. Tamhle. Prostě nechtěl, abych trefil. Takže já tady stále mám pouze to jedno hečko a Teďka nám umřelo během pěti sekund, nám umřeli tři tanky. A tohle jsou prostě rankedy. Vy třeba nestihnete ani nabít. Tak tady trošičku jsem se spravil karmu na tom kranovi. Během 20 sekund nám umřeli čtyři tanky. Z full týmu na tři. A od této chvíle budeme hrát já uh, v šeredenovi, Tady klučina v LTčku a proč je to? Proti uh, třem hevinám. S tím, že Joch je full HP. TPčko má 1900, Leopard má 800, ten Joch má taky rane z HPček. Hrajeme proti šílený přesile teďka. A tady od té chvíle uh, ta bitva začne být zajímavá. Pokud takhle vidíte, že začínáte prohrávat, tak je třeba uh, prostě získat vzdálenost. Proto je, as, proto je obecně, obecně hodně high rank hráčů říká, že lighty jsou nejlepší do rankedů, nebo prostě pohyblivé tanky, s kterými jste schopni udělat přesně tady to. Na konci bitvy, kdy vidíte v té bitvě prohru, vy se můžete zbalit, odjet a hrát heviny, prostě snažit se dát nějaký damage, dát nějaký kill, kolikrát právě tady to vám zajistí to, že zůstanete třeba poslední v bitvě a pokud zůstanete poslední v bitvě, tak se fakt hodně často stane, že nějaký enemák je třeba na ránu nebo i dva, takže vy můžete mít třeba i špatnou bitvu, ale jenom přežijete do konce a na konci si můžete vyžrat nějaký prostě one shoty nebo nějaký damage a můžete se v podstatě třeba v posledních 30 sekundách bitvy vyšvihnout právě na nejlepšího hráče z vašeho týmu. A to jsme právě tady udělali. A můj tým, dopředu řeknu, toto byla jedna z nejlepších týmových spoluprací, který jsem Kdy jsem jako viděl za hodně dlouhou dobu, všichni jsme se pak navzájem pochválili. Byla to fakt nádherná bitva a doporučuji vám ji dokoukat do konce a neskypovat vůbec nic. A to stejný platí u té druhé bitvy. Uh, nemáci kepují, kepujou, Ačko, kepujou Bčko, to je uh, něco, s čím bohužel nic neuděláme a oni to dělají správně. Uh, právě o toho peče, kdy předělali ten systém, uh, ten systém za tu prohru tak přidali do, o, přidali do rankedu taky střetnutí. v rankedech byla jenom na vláda, teďka tam potkáte i střetnutí. A teda tady samozřejmě, co, jiného co těm o nám zbývá, oni prostě hrajou proti třem pohyblivým tankům, Kapují body, to je úplně... O, to je úplně jasný. Kepování bodů, na to jsem zapomněl. Za kepování bodů jsou, jsou taky expy, taky body a pokud máte nad vládu, tak a máte light, nebo prostě máte, to nemusí být light, prostě pokud máte příležitost, pokud aspoň jedete kolem kepu a vysloveně prostě se nerozhodujete, jestli kepnout, anebo tamhle dojet o 100 metrů a dát si kill, tak kepněte bázi. Ono se to nezdá, ale když si na začátku bitvy kepnete jednu bázi, tak kolem čtvrtý minuty, to je nějakých 600 bodů z té jední báze, jakože kolem po čtyřech minutách hry, což v rankách není Zas, jako jo, stávají se přejezdy, ale bývají i dlouhé bitvy. Pokud máte dvě báze, tak už tak po těch třech a půl minutách, pokud padou nějaký kily, enemy team musí prostě dekepovat. A na to se dá taky hrát, takže uh, to je jenom takové ještě uh, postřeh. Já tady hraju velmi pasivně, velmi pasivně. A Nemyslete si, že tady stojím takhle jako pepega. Já... On tím, že má uh, Sheridan Space Armor, tak až se odzumnu, jestli se odzumnu, tak vám to vysvětlím. Tamhle je ten leopard. Kdyby mě ten leopard střílel takhle odsud, kdyby jsem si všiml, že píkuje tady, tak já jenom couvnu takhle do účka, natočím se a on uvidí na tady ten, já nevím jak to nazvat prostě, Space Armor. A Sheridan dokáže strašně, strašně bouncovat, když přeuhlujete tady ten vrchní plát. Jenom taková jako další ultradrobnost. Ale Teďka dalším vidím, že nemůžu nic dělat, takže přesouvám. Jenom jiný úhel, kdyby se to TP třeba rozjelo. A Leopard se rozjel, takže teďka opět číhám a TP se rozjelo a já teda nabím heat. Vozím na, šery, vozím na kalibrovky, do ranky jdu 100% kalibrovky. Právě díky tomu můžete dobře probíjet heviny, TP tpčka z... tpčka zepředu, by vám neměli dělat problém, No a takhle, když budete pomalinku pílovat, když budete pomalinku pílovat damage z těch HPček, s tím Sheridanem, tak se pomalinku dostáváte do toho late gameu. Tady moc hezká rána s trekem mezi vagónkama do Joha. A tohle to je přesně taky ten důvod, proč je Sheridan tak strašně dobrý. Vy v late gameu prostě máte, vy máte velkou alfu. Vy pokud máte takhle full HP Hevinu, nebo máte Hevinu, která má hodně HPček, tak jí stačí třikrát někde odchytnout, ne vším vás, dát jí ránu, využít pohyblivost, přemístit se a takhle to může, můžete dělat furt dokola. A to je právě s tím, uh, s tím, že ta alfa je dobrá na vyžírání killů a pohyblivost na hraní v late gameu. Já pro mě osobně je Sheridan asi fakt jeden z nejlepších tanků do rankedů uh, společně teďka asi s Chieftainem. Chieftain Super Conqueror je skvělý LT, ale šer je kladivo. Vidíte, viděl jsem Loparda, dojel jsem si pro něj úplně bez problému. A. Ale ta bitva ještě zdaleka nekončí. Já už mám dva killy, 2809. Teď a ta prostě teďka bych už. Kdyby. No takhle. Problém je, že naše LTčko má taky dva killy, tím pádem to bude fight mezi mnou a jim, pokud bychom prohráli. Tedy, to o čem jsem se bavil před chvilkou, pokud aspoň jedete kolem báze, což uh, jsem musel, protože enemy tým začal vést na body, já jsem musel uh, tu bázi vzít. Tady jsem počkal na toho Joha, ten Joch má 3 ranku, to znamená, že mi stihl dát dvě, tradenul, tradenul mě za trochu víc, ale já jsem mu opravdu potřeboval dát ten damage a teďka je ten Joh už na ránu, pokud probiju Hčko. A já jsem teďka váhal, teď jsem doufal, že to LTčko zabije to TPčko. Nakonec uh, to dopadlo tak, že TPčko sice zabilo toho lighta, ale proč je to doplo? A proč je to velmi chytře? Kepuje Bčko, aby zastavilo kep aby zastavil cap uh, tomu nepřátelskému týmu. A já vím, že ten Joch je teďka někde na Ačku. Uh, furt se koukám sem, kdybych ho spotl, zkusím nějaký prostě snapshot, zkusím trefit nesmysl. Ale díky tomu, že teď máme dva body, tak by jsme teďka předehnali enemy tým a my pořád máme dva body a udržíme ty dva body. Já jsem ujel, teďko jsem tady křový, spotl jsem toho Joha, dávám mu ještě hít. Schválně jsem se počkal, až co nejvíc zajede za tu skálu, ať se nemůže otočit, a dát mi ránu, ale ať prostě počkal jsem se, až bude koukat nám dal jsem mu hít, zapal jsem ještě pro jistotu je NG boost a jenom jsem se uklidil co nejvíc do rohu. Tady ta bitva, která vypadala ultra prohraně, protože měli heviny a hodně HPček, tak nakonec uh, jsme jí s klukama tady uh, vymahli, spoluhráčima gamer Skyma uh, dotáhli do úspěšného konce. Takže uh, byl to dokonce rank 6300 plus 4, Prostě, hi Elono, můžete se snažit jak chcete, a... Uh, a... To prostě... Takhle, kdybych... Kdyby to byla prohra, a já byl nejlepší z týmu, tak to je tak... Plus pět, až plus sedm. Opravdu je lepší prohrát na budíky, ale... Uh, to je, to je... To je fuk. Takže první bitva, já si myslím, že moc hezký otočení... Uh, bitvy do late gameu, nebo v late gameu. Druhá bitva... Druhá bitva je taky s Sheridanem, ta je na mém mainu, kde jsem dělal na jednom streamu kalibraci a je, nějak se jeden den nedařilo prostě, nedařily se rankedy na Jariskovi, tak jsem prostě zapl low elo rankedy ta, tady. Tohle to je rank 4300, 4400 platina, něco takového. A taky opět doporučuju tu bitvu dokoukat do konce. To videjku bude docela dlouhý, ale já jsem, jsem, nebo no takhle, teďka jak hraju rankedy, tak se mě docela hodně ptáte o nějaké rankedy typy, triky, takže doufám, že tady tvrdý ocení. Takže, uh, kanion, mapa, kde s Sheridanem rozhodně chcete take note mid a buď zkusit nástřel tam kam mířím, anebo nástřel, nebo nástřel uh, tady, krosu. Je to ale nebezpečný, musíte si pohlídat, uh, ať vás tady něco nespotne pro TDčka, který rády kempí tady někde prostě vzadu. Klasický, klasický té depozice, tady, tady. a tady a píklo mi LTčko, uh, což je ideální pro mě LTčko píklo, já jsem mu dal velkou alfu, on od této tý chvíle hraje bitvu v podstatě s, uh, o čtvrtinu HPček míň, o třetinu, o čtvrtinu a tady už já se na tu medu nebudu pře přestřelovat vy potřebujete držet HPčka, to jsem vlastně neřekl takhle jmenovitě ale doufám, že to je všem jasný. V rankedech prostě každý HP se extrémně počítá. Řek... nechte mi to parafrázovat trošičku líp, v late gameu se každý HP navíc extrémně počítá. To znamená, že proč já bych tady zůstával na midu, jo? já bych tady mohl zůstat, počkat, třeba až ta pademka vystřelí do někoho jiného, píknout ho tady přes depresi, ale může tam být ten grill, teďka o mě ví, uh... Celkově bych tady byl staklej, místo toho já prostě využiju pohyblivost toho šeridlena, seberu se a odjedu pryč. Takže teďka, teďka jedu. A úplně, úplně teďka potřebuji změnit úhel, úhel útoku, nebo prostě úhel, z kterého budu něco dělat. Tady jsme se bohužel stakli, tohle to byla moje chyba, já jsem, já jsem doufal, že, nebo, nebo Já jsem myslel, že ta horina, já jsem tam vyjel, když necouvala, on do mě, no prostě, uh, já jsem, Mohl, mohl, za to dostat uh, ránu, ten týpek s tou horinou. Rozhodně jako jsem ho měl nějak líp oběd. Bylo to docela třeba sobecký, kdyby dostal ránu. Ale já... Tak, uh, pokračujeme tady v krasý jízdě, vidím tady bok pademky, krásnej, uh, krásná rána za 600. A opět, to je, ten, to je ta stále stejná písnička s tím Sheridanem, uh, o který, jsem, o který jsem mluvil. Vy Máte alfu a pohyblivost. Hrajete tak. Někam najedete, uděláte velký boom a odjedete, změníte pozici. Využijete ten dlouhý čas nabíjení k tomu, abyste změnili pozici a dali velký boom. Pak využijete svůj dlouhý čas nabíjení k tomu, abyste změnili pozici a udělali velký boom, a při tomhle všem se snažíte dosílit toho, aby vždycky vy jste byli ten, je, aby vy jste byli ten, kdo dává damage. To znamená odchytávat si tanky, využívat právě tu pohyblost k tomu, abyste si odchytávali tanky z boků, z, napadali je ze stran, aby prostě o vás ne... aby... Musíte být nepředvídatelný. Musí prostě... Ideálně by se vám mělo stát, což jsem tady v té bitvě se mi docela zatím dělo, že... Pokaždý jsem střílal někoho do boku. Samozřejmě, uh, tohle je velká výhoda té mapy. Obě tady, ty ma Obě tady ty bitvy byly tak dobrý, protože to je veliká, otevřená mapa, což je pro lighty úplně skvělý. Samozřejmě, pokud se bavíme o nějakým Himmelsdorfu, pokud se bavíme o nějaký koridorový mapě, kde se potkáváte čelně, tak uh, jsou lepší jiný tanky. Uh, potom, po tady té bitvě, si řekneme, takový asi nejlepší, nejlepší tanky tier 8 až 10 na rankedy. Takže no, takový můj, kdyby se pak chtěli nějakou, jako, nějaký můj názor na to, co je nejlepší do rankedu, tak na, na konci tady toho videjka něco o těch tankách řekneme. Ale zpátky k tady té bitvě. Tady teďka přijde série docela smolných ran, kde já se budu snažit trefit tu stovku. Naštěstí ten náš Gedel tady píluje nějaký damage z ní. A já to ale teďka musím hrát pasivně, protože my prohráváme, prohráváme o tank, prohráváme o HPčka. Oni mají S ta dává velkou alfu, já se vodí nechci nechat trefit. Mají ještě někde horinu, a bohužel uh, prostě děl Sheridan, děl není dělan na takovýhle uh, rány, pokud něco trefíte s Sherim, tak je to spíš štěstí než cokoliv jiného. No a tady já jsem doufal, že aspoň trefím tu vanu tím cérkem. Prostě šeridena na 250 metrů, naprosto nepoužitelný proti, proti takovýhlemu opancerovanému cíli. Jako je e -Kilcho. No každopádně teďka já se pokusím dát konečně ránu té stovce, která mi doufám teďka natočí, věš? A nakonec padne rána do vany. Low roll 456, což je skoro o 100 míň, ale nedá se nic dělat. Já teďka nemám žádný kill, nemám žádný kill a já jsem pro případ, že jsme to prohráli, já teďka potřebuju pozbírat nějaký killy. Vždycky musíte v tom rankedu, jinak tady je klasický, jak mi všichni nadávají prostě to. Klasický ranket chat. Jak ranket chat je tu season fakt jako vyvoněný. Schválně jsem hrál tři týdny se zaplným ranked chatem a bylo to tak moc skvělý, že už zase budu hrát pouze s vyplným. Takže, takže, takže pokud uh, mě teď potkáte v rankedech a já vás nepozdravím, no offense, jenom prostě to nevidím, ale už jsem to přestal zase, zase zvládat. To jsem si tady uh, pro tu horinu, byla one shot, uh, to pro mě byl úplně jednoduchý cíl a tady jsem doufal, že mi ta m 60 nějakým způsobem píkne. Plně si přesně nepamatuju, jestli, jestli mi píkne. Každopádně, každopádně uh, vidíte, že vyhráváme na body a... Tady jsme udělali chybu, tady jsme udělali chybu, já jsem si neuvědomil, že máme tolik bodů, protože nehraju moc nad vládu, na publiku, a já jsem měl jet kepnout Ačko, což mi tady, uh, což ten Geril tady píše, a na minimapě vidíme, že jejich metko jede směrem naše Cčko, to znamená, že nám zastaví náš jediný příjem bodů, a ta je chyba z mojí strany, já stále nejedu kepovat, a došlo mi to vlastně, No tady ještě budu snad čekat, jestli... Jo, a začnu tady kepovat Bčko. A teď si vůbec nejsem jistý, jestli mi ten kep vyjde a podle mě mi ten kep nevíde a dostanu decap od tým 60 jo jo. A tohle to byl, tohle to byl hodně velký misplay a tady jsem, tady jsem tu bitvu skoro zahodil. Naštěstí to LTčko, nebyl tak hloupý jako já a jelo do toho Ačka. A... a uh, já teďka musím využít toho, že my opět budeme mít body, a uh, jejich LT, myslím si, že nemá moc HPček. M60 je na soustřel od nás obou. A já využiju to, že mám lighta a uh, takhle. K tomu, tomu, uh, proč mi nejde létat v tomto? Já jsem, já jsem stackley, jo, já jsem takli v textuře, aha. Já bych rád odletěl, ale já jsem, já jsem vám chtěl free kamerou ukázat, no to jedno. Uh, tady z této pozice, za prvý tu mám double bush, no, jestli to vidíte, ale uh, je tady double bush. A tady si spotím tady tu příjezdovou cestu, spotím si tady zleva a tu midovou příje příjezdovou cestu. Problém by byl, kdyby přijel jakoby přes enemy bázy na to áčko. Že jsem tak nějak doufal, že se nestane, protože to LTčko kepoval Cčko, doufal jsem, že pojede přes ten mid, uh, že nebude, Prostě, že bude chtít ušetřit co nejvíc času. A já tady pořád teda čekám. To LTčko je taky schované někde úplně v rušku. Se předmířený přímo na to B, kdyby tam někdo vyskočil na tom horizontu. A teďka ta M60 najela na to LT. A teďka musíme dát nějaký kily. To LTčko začalo kepovat, já jsem tady začal malilinko panikařit. Malilinko jsem začal panikařit. Přemýšlel jsem, jak to, jak to tady vymyslet. Použil, tady jsem nestihl ránu na tu m 60 a to LTčko umírá. Naštěstí díky tomu, že jsem držel HP, jako, tady na konci musím uznat, že ten play nebyl nic, jakože tady na konci byly chyby. A vyhrálo mi to to, že jsem držel HPčka, což je o tom držet HPčka. Ale díky tomu, že já mám teďka širyho, dávám tady ránu do, do toho LTčka a naštěstí ten náš Light stihl dát předtím, než umřel ránu do té m 60 já, se, já teďka souvám, snažím se získat každou půl vteřinku. Tady by mi měl být a tady to bylo čistě jenom o tom, jestli rolnu nebo ne. Naštěstí jsem rolnul. Tady je tady ta bitva. Nakonec výhra, nakonec docela kery uh, a bitva, kterou jsem si řekl, že vám taky ukážu, protože. No, protože tak jako pěkně zapadala k tamtý uh, bitvě s tím šeridem na té kolej, takže takhle, tohle to bylo teda 4300 plat, elo, a opět docela, docela pěkná bitva, takže tak, dobrý, uh, jak jsem slíbil, na konci uh, si popovídáme o, nebo já řeknu vám nějaký, projedu, projedu za mě nejlepší ranket tanky, týhletý metě, ale opět je to subjektivní. Jsou lidi, který, který, kterým fakt sedí tanky, který bych já nehrál. Spíš vám řeknu, co bych já osobně hrál. Jo, berte to jako můj subjektivní názor. Takže určitě Sheridan, Rank 1, Ranket Tank. 57 Hevina, uh, Joch a 57 Hevina, oba naprosto famózní Ranket Tanky. 5MK, uh, velmi dobrý Ranket Tank, Leopard, Leopard je dobrý, ale LTčko dělá vše, všechno, co Leopard akorát líp v těch rankedech, takže radši je možná, kdy, možná tu padem, ale i Leopard jde, úplně uh, v pohodě. Uh, Káčko samozřejmě, PKP se hraje v rankerech, Grill se docela hodně hraje v rankerech teďka. Uh, samozřejmě LT, ruský metka už moc ne, sedmice je docela meta, dva šestrojka, ku podivu docela, Uh, vídám i na high elu. je dobrý, ale opět, prostě v LT je lepší, LT je lepší light, tak nějak jako ve všem. Super Conqueror, Chieftain, naprosto skvělý tanky. Uh, výdám i Badgera, výdám i Dead Staru, ale... Uh, ST Bac, samozřejmě taky použitelný, hodně výdám, 121, díky tomu, že máte pak zajímavý armor, tak jste velmi schopný držet držet prostě flanky v pasivních pozicích, v haldownu, v sidescrapu. takže taky zajímavý tank, 113 uh, se taky hraje, PDBčko taky není vůbec špatný, uh, a samozřejmě TPčko. Z devítek, na devítkách, tam toho nemá moc na hranech, ale opět, raketa ze stejného principu, jako, jako joch. potom tady ten objekt, protože máte armor a je to prostě light s, s, spot mechanikou podobnou, nebo stejnou, jako má LT. K9 je jednička, což je za mě, pro mě osobně nejlepší tank do rankedu, který jsem kdy hrál. Uh, můj battle count, nikdy jsem nehrál za stolik rankedy, mám prostě v rankedech třeba 3000 bitev dohromady, ale na mainu je Káčko můj nejhranější ranked tank udělal jsem s tím i 6 Fearless, je to boží tank do rankedů, pak káčko je úplně, že beast as fuck. Uh, pak samozřejmě Vickers je velmi dobrý opět, protože to je light a potom samozřejmě TP, který, což je prostě velmi, velmi dobrý tier 10 tank na devátém týru. Uh, a z osmiček, tady to asi nějak projedu, v podstatě jenom prémiáky, uh, 49, opět stejný princip jako Sheridani, uh, Shark je naprosto famózní, a tím to tak nějak pravděpodobně asi končí z těch američanů, Není důvod, protože byste hráli něco jiného než uh, Z Němců opět Lighty. Lighty. jsou univerzálně extrémně použitelný. A samozřejmě se dá hrát. Dá se dá King Tiger, ale proti devítkám nemáte za stolik armor. škorp se dá hrát, Borsig se dá hrát. Uh, zase moc bych na těch osmičkách toho nevymyšlel. Uh, fakt jako hrát heavy, nekterý mají armor. To znamená třeba i účko. Uh, třeba opět tadyhle Lighty třeba, a to je asi tak nějak všechno, hrajou se hodně britský osmičkový tanky v rankedech, hraje se akce X, protože to je famózní tank, hraje se Cent Defender, protože máte, protože máte úžasný turret armor a zásobník, uh, v rankedech extrémně dobře využitelný RACčko ze stejného důvodu, okrát nemáte zásobník a chiméra, nebo opět light, uh, to jsou taky tanky, které v rankerech potkáte velmi často. Tady absolutně nic, Tady z Číňanů v podstatě asi jenom OPVZ, to nic se nevyplatí. Z Francouzů, na Francouze bych v rankerech možná ani nesahal pro jistotu. z Evropského tech, který oba Emilové se dají hrát, samozřejmě TP, TPčko je meta, Tigru 8, neskutečným způsobem. Samozřejmě proč je to, proč je to, vidíte, tady nějaký to diakamo mám. Takže tak. Takže tohle to by byl půlhodinový Doufám, že kompletní guide k Rankedu. Kdybyste měli jakýkoliv otázky, ptejte se mě do komentářů. Doufám, že vám tady to videjko aspoň trošku pomůže. Doufám, že pokolem býte co nejvejš. tady ta season je až do posledního května. To znamená, máme před sebou ještě pořád nějakých pět týdnů Rankedů. Přesně pět týdnů. Takže vám hodně štěstí, ať se umístíte co nejvejš. A napište mi třeba taky dolů do komentářů váš oblíbený Ranked tank. Takže jo to za moc pěkně, děkuji vám za sledování takhle dlouho videa. Děkuji všem, kteří jste to dokoukali až do konce. A vidíme se u nějakého dalšího videa. A nebo právě streamu z Rankedu. to se moc pěkně a zatím ahoj.